Rovně jedeme, Dašenko. Je. Jeda. Jejda. Dašenko, dobrý den. A zatočíme, Dašenko. Jo. Tak. Dašenka jede na bilet. Bum. A zatočíme. Tak. A rovně. Tak, šikovno. A zatočíme, Dašenko. Tak. Tady ke mně, no, zatoč. Tak zatoč, Dašenko. Tam zatočíme. Jo. Dobře. A jedem. A jedem. A rovně, Dašenko. Tak. A zatočíme. Stop. Dašenko, zatoč. Dobrý. Dašenko, zatoč. Zatočíme. Tak, dobře. Dobře. A jede Dašenka. Jede. A kam teďko, Dašenko, pojedem? Já. Tak, pojedem. Já. A zatočíme.